Pozdrav Pán Bůh, dnes vás opět zdravíme z naší stravovské obrazárny. Vidíte před sebou asi nejvzácnější, bezesporu nejvzácnější a asi i nejkrásnější obraz naší stravovské sbírky, takzvanou Strahovskou Madonu. Jde o obraz malovaný před polovinou 14. století, tedy v době Karla IV. Obraz výjimečný svojí krásou, svojí velikostí, svým provedením a samozřejmě i zachovalostí. Čili máme měsíc květen, Strahovská Madona stojí v popředí zájmu naší ikonografie tady na Strahově. My jsme včera vstoupili do oblasti pramodů, tří pramodů, které se točí kolem jednoho jediného tónu. Vymykají se naší dosavadní chorální zkušenosti, kdy modalita byla charakterizována napětím mezi finálou a dominantou a charakter těchto pramodů je, řekněme, možná usebranější, točící se kolem jednoho bodu a rozdíl mezi těmito třemi mody je v tom, kde kolem tohoto základního tónu najdeme, nebo, jak jsme měli včera, nenajdeme půl tón. Včera jsme si říkali o pramodu D, o typu modality, kdy jak směrem nahoru, tak směrem dolů máme velkou sekundu, čili jakési pomyslné tóny D, E nahoru a D, C směrem dolů. Dnes se si probereme, podíváme se na druhý z těchto pramodů, pramodu z typu C. Tento typ C sám o sobě už napovídá ten materiál, který nás má oslovit. Od tohoto základního tónu směrem nahoru opět půjdeme krokem velké sekundy, jakoby C, D nebo do re, ale směrem dolů sestupujeme na citlivý tón. Trochu s rozpaky říkám půl tón, protože nejsme v době temperovaného ladění a citlivost těch vztahů mi-fa nebo si-do, tedy jakési to E-F, H-C, je mnohem větší a zřejmě i o té vzdálenosti bychom mohli mluvit jako o menší, než je námi dnes vnímaný půltón, jako skutečné rozseknutí celého tónu na půltón, tedy velká sekunda se skládá z dvou malých sekund. Čili jsme v době, která ještě toto temperované uvažování nezná a vnímá spíš vztahy tónu. A tady právě docházíme k tomu fenoménu citlivosti. C modus je charakterizovaný dolů s citlivým krokem, čili ten tón pod tím základním tónem je velice citlivě vedoucí k tomuto základnímu tónu a směrem nahoru můžeme udělat krok té velké sekundy. Jak bude vypadat modalita? Flexa směrem dolů ohýbaná bude o malou tercii, podobně jako tomu bylo u tónů, které měly dominantu na tónech F nebo C, z toho důvodu, že ohnout minutý o půl tón nebo pouze ten citlivý krůček by nesplnilo smysl flexy, totiž zorientovat se v prostoru při příliš dlouhé recitaci na jednom tónu. Protože by to spíš znamenalo jakési vybočení, možná taky falešné, proto se volí úkrok větší, no a po tomto citlivém kroku se nenabízí nic jiného než malá tercie, takže v tomto případě o malou tercii. Ten případ jsme měli třeba u druhého žalmového tónu nebo u třetího, který nám transponoval tu dominantu z H na C, nebo u osmého, která má jako dominantu C. Nyní jsme tedy na tom základním tónu C, takže flexa bude ohnuta o malou tercii směrem dolů. Mediace i terminace, to znamená ta prostřední i závěrečná kadence, se řídí jedním přízvukem plus dvěma přípravnými slabikami. Hned zaspívá nám známý verš a uvidíme, jak se nám skutečně melodie tady spíš zvýrazňuje tu citlivost tónu pod onou finálou, ale obtočí nám ji i zhora v závěrečné kadenci.
za zmínku stojí, že jsme poprvé u tónu nebo u módu, který nemá inicium. C nápěv začíná psalmodii, žalmový nápěv rovnou na rovné recitaci tónu C. Čili jak vypadá náš verš? Nyní vím, že Hospodin dal vítězství svému pomazanému, vyslyšel ho ze svých svatých nebes, silnou svou pravicí, jež dává vítězství ze svých svatých nebes. Tady máme právě ten krásný citlivý krok, ze svých svatých nebes. A terminace nám obkrouží i směrem vzhůru, silnou svou pravicí, jež dává vítězství. Tak tedy zním C nápěv. No a když si k němu zaspíváme antifonu, tady mám připravenou antifonu Aleluja. Aleluja, jsme v době velikonoční, čili pouhé Aleluja stačí připomenout význam doby, její velikonoční radost. Je tato antifona neobvyklá tím, že v tomto pramódu nezačíná na tom finálním tónu, ale právě o celou tu malou tercí níž, takže zvedáme se z jakési flexy, což je neobvyklý začátek pro tyto antifony. Alleluja, alleluja. Nyní vím, že Hospodin dal vítězství svému pomazanému, vyslyšel ho ze svých svatých nebes, silnou svou pravicí, jež dává vítězství. Alleluja, alleluja. Tolik tedy k antifoně. No a ještě jsem si tady připravil jednu antifonu. Možná si uvědomíte, kdo jste nás sledovali včera, že některé antifony nám přechylovaly. Zřejmě došlo k tomu fenoménu, byla to antifona stará, která se zpívala v pramodu, když se později vykrystalizoval nám známý oktoechos a u něj se udržel tonus peregrinus, tak byla snaha všechny antifony nějakým způsobem nacpat do některého z těch systémových 8+1 známých a používaných tónů. A tak nám ta antifona Nos qui vivimus benedicimus Domino zpívaná v tónu peregrinu byla nebo spadla do skupiny antifon, které stejně dobře lze zpívat v tónu D. A tak jsme si zpívali In noctibus benedicimus Domino a pokračovalo se v démodu. Tak podobně máme připravenou jednu antifonu v tónu C. Tady skutečně zřejmě šlo už evidentně o to, že se původně antifona v pramódu později mírně násilím natlačila do módu jiného. A to v tomto případě do módu šestého tónu. Možná jsem zapomněl jsem říct, že pramodus C je jediný z těchto tří, který nenacházíme transponovaný. Ten se skutečně notuje na tónu C, přestože bychom ho na tónu F najít mohli, protože tam svojí melodikou je zařaditelný, ale k tomuto Fku se právě sáhlo, když se ta antifona v módu C aplikovala na šestý tónus. Tam potom tato základní finála skutečně zůstala finálou F. Zaspívám, o jakou antifonu jde. Antifona v tónu C, ne in ira tua corypias me domine, pane, netrestej mě, nebo nekárej mě ve svém hněvu. Tato antifona zní. Ne in ira tua corypias me domine, C modus potom pokračuje. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ne in ira tua corypias me domine. Ovšem v některých materiálech lze tuto antifonu najít s jednou malinkou kosmetickou úpravou, jako by v módu šestém.
Nehemira tua, corribias me domine, gloria patri et filio, pardon, gloria patri et filio, et spiritui sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Nehemia tua, corribias me Domine. Čili i tento vývoj pramódy a antifony v nich zapsané prodělali, zaplať pánbůh, že se nám dochovaly.